prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, cvičíme. Jejda, Bobku, probuď se dřív, než bude pozdě. No ne, člověče, Bobku, my jsme v Třeboni. Vidíš ten rybníček? Já ti nevím, Bobe. Žádný vrbičky, žádní milenci, žádnej rybář. Jen červený písek a červený husy. Takže jsme, kamaráde, pořád ještě v Africe. Ale vodička je tu jako doma. Úplný třeboňský kafíčko. Jejda, Bobe, pomoc! Ale co pak, hoši? Taky potřebujete pomoc? Zuby, bolí? Mně ne. To mě strašně. 4 vlevo dole. Jouvaj! Že mi ten vyklák vytrhnete, hoši. Já se hrozně bojím zubařů. A my se zase hrozně bojíme hrochu. A vy jste nějakej moc velký. Nebojte se, já udělám hají. Teda, to není zub, to je vykotlaný pařez. Ale jistota je jistota, hrošíku. Pilka, bruska, dláto a bezbolestný zubařský kladívko. No jo, ale kde vezmeme zlato na korunku? No ne, pane, vy jste zlatokop. Tohle zlato má aspoň 20 karátů. A Bob má zlatý ručičky. Teda ta sedla. A ani to nebolelo, vidíte? Jo, wow. Bobe, co říká? Hele, a kam tak letí? Asi se běží pochlubit. Hroši jsou totiž hrozně marniví. A my si teď dáme pohov. Co po nás chtějí, ty příšerky? Bobe, nekoušou. Tím, prosím vás, koukejte, tím samá díra. Bobku, tohle nezvládneme. Bobe, správný zubař z boje neutíká. Tak hoši, do řady a jedem. Ať nám to sedí. Tak, poslední pán na holení, prosím. No, a hotovo. Africe je rozhledna, stojí tam už od ledna. Rozhlíží se po kraji, žirafa ji říkají. Bobku, srada!
Kluci, rychle z vody! Jsou tu krokodýly! No, totiž my trochu spěcháme. Ale co pak tak najednou? Zrovna teď, když můžeme kousat? Že tu s námi zůstanete, budeme si hrát. Nashledanou, páni zubaři, dobrý let. Tak oni si vážně myslí, že jsme zubaři? No, a ty jsi vážně myslel, že jsou to ještěrky? Dobrou noc, viď, Bobe? No jo, tak dobrou, Bobku.